Chlapci, dalo nám to dost práce, ale konečně jsme Morera dostali tam, kde ho potřebujeme mít. Teď už bývá udělat jen poslední krok. Odstranit ho. V jeho části města se krade, loupí, vydírá, pořádá ilegální loterie. Jenom tam kvetou herny a bordely. A co je nejvíc skandální? Drogy? Prdajs! Skandál je, že my z toho nemáme ani dolar! Ale to se všechno změní, jakmile Morela odstraníme. Celá jeho organizace se zhroutí a všichni ti drobní podvodníci, zlodějíčci a kriminálníci se mezi sebou vyvraždí, když mezi ně někdo nevnese pořádek. Dnes nadešel den, kdy se konečně toho parchanta můžeme definitivně zbavit. Jednou provždy! Pauli nachystal plán, jak to uděláme. Jo, přesně tak. Rozhodil jsem sítě svých informátorů a vypadá to, že dneska máme jedinečnou příležitost toho zmetka dostat. Morello má strach o svůj zadek a tak se skoro vůbec neukazuje na veřejnosti a všude jezdí ve svý neprůstřelný zastraný limuzíně. Zavřený jako v nějaký zatracený konzervě. Ale dneska vyleze ven. Půjde se ukázat mezi lidi, půjde mezi smetánku, půjde do divadla. A my tam budeme a taky mu něco ukážeme. Já nevím, není to zbytečně moc riskantní? Ne, právě naopak. Máme jedinečnou příležitost udělat ho na veřejnosti. A všem tak ukázat naši moc. Jo, a uděláme to takhle. Počkáme si před budovou, až skončí představení. Lidi začnou vycházet ven, nastane ohromný zmatek a do toho se vymotá Morello. Ty jo, gorily nebudou mít moc šancí si nás všimnout dřív, než zaútočíme, a pak už bude pozdě. Hlavně na sebe nesmíte upozornit dřív, než se objeví, abychom ho nevyplašili. Takže žádný střílení. Zbraně vytáhněte teprve, až se ukáže. Určitě ho poznáte. Morello chodí furt v bílým obleku. Ten moc lidí dneska nenosí. Takže dohodnuto. Každý z vás si u Vincenza vezme Thompsona nebo Luparu. Dojdete před divadlo na Central Island a počkáte, až Morello vyleze ven. Potom to spustíte. Představení končí v 9 hodin, takže koukejte, ať jste tam včas. Mělo by to vyjít, takže se mi bez jeho skalpu domů nevracejte. Dobře, pane. Tak jdeme na to, kluci. Zdarec lidi, já vás tady vítám u Smetánky, každopádně vám mega děkuji, že tuhle sérii sledujete, že se vám tato série líbí. No, ale zároveň jsem koukal, že hromada z vás u mě ještě nemáte odběr, takže dámy a pánové, pokud se vám líbí moje videa a u mě nemáte odběr, tak mi ho dejte, protože vás to nic nestojí a mega mi tím pomůžete. No, ale teď zpátky k mafii. Nejdřív potřebujeme zbraně. Jo, asi potřebujeme zbraně, takže si zajdeme za Vincentem. Možná. Haló. Akorát musím počkat na Paulího. A Paulí už je tady, takže jdem. Vždycky pěkně. Vincenzo, dneska potřebujeme pořádnou artilérii. Jdeme si to rozdat s Morelem. No, myslím, že 600 nábojů za minutu, které zvládne Tommy Gunn, je docela slušná kadence. Zároveň bychom se přeci jen měli držet staré tradice a na atentát takovéhoto rozměru použít tradiční sicilskou zbraň. Výborně, tak si tady pobereme věci, zbraně a jdeme. Já jim tady zavřu dveře před ksichtem, počkej, tak, výborně. A mám tady auto od Ralfa, nebo ne? Ne, to je ten teraplán a to je, no tak to nic. Tak co si vezmeme na Morella? Potřebujeme něco rychlého a něco čtyřmístního. On určitě pojede tímhle s tím, takže když si vezmeme tohle s to, tak minimálně budeme mít stejně rychlý auto. Nemám tady něco o trošku rychlejšího někde? Ty vole, ten Bruno Speedster, tady je škoda, že je dvoumístný jenom, ale... Nebo toho Tora bychom mohli vzít. No, tak já zkusím vzít tohle s to. Když vezmu tohle, tak s ním budeme mít stejný auto. A to si myslím, že je jako vyvážený. Tak si vezmeme tohle a jedeme, dámy a pánové. No, ale ještě jedna celkem důležitá informace, co se týče mýho kanálu a vydávání videí, dámy a pánové. Vzhledem k tomu, že doteďka jsem vydával jedno video týdně a jako... Sám vidím, že to ani kolikrát nestíháte sledovat, jo. Takže budu vydávat teď tak... Maximálně 3 videa týdně, nějak to zkusím jako rozmístit, tak aby vám to vyhovovalo úplně nejlíp, jo? Takže si řekněte, napište třeba do komentářů dny, který by vám vyhovovalo, kdyby vycházelo video. A já se to nějak pokusím tak rozplánovat, aby to tak vycházelo. Ale to důležitý, jako proč to tak vůbec je, a to je z toho důvodu, dámy a pánové, ježiš kurvám policajti.
A je to z důvodu toho, že aktuálně jsem jako byl na úřadu práce prostě bez práce, že jo, to, ale teď jakmile nastoupím do práce, začnu pracovat a to, tak všechno bude jináč a úplně to nebudu stíhat, jo, jako vydávat jedno video denně, protože to je záhul, jo. Takže bych to omezil tak na ty 2-3 videjka týdně, myslím si, že by to bylo úplně ideální, než tady jako fakt bouchat každý den jedno video, protože to je šílený, jo. To je s prací dohromady se to nedá, jo. Kor, když budu chodit na 12-hodinový směny, tak jako je to úplně šílený, jo. Taky se potřebuju věnovat i jiným věcem tady doma, než jenom prostě čistě natáčení videí, jestli mi rozumíte. A už jede. Hej, tak ale co to je? A bylo by dobrý ujet těm policajtům, ale. No a ještě ale tady mám jednu novinku, dámy a pánové, co bych vám mohl říct. A to je, že si pojedu pro jiný stůl ke kompu. A je to z toho důvodu, protože, helejte se, jo, já kliknu myší, jo, určitě to slyšíte, já cvaknu na klávesnici, jo, určitě to slyšíte, jo, takže... Je to přesně z toho důvodu, si scháním jiný stůl a teď jsem našel takový docela stušnej. No, protože nemám na to jít a koupit si aktuálně novej stůl takovej, jaký by mi vyhovoval, takže koukám různě po bazarech a teď jsem našel takový krásný stůl, který by mi tak nějak vyhovoval na to, co potřebuju. Tak jsem přemýšlel jako, že ho vemu. A že bych třeba z toho natočil nějaký jako vlog, z toho, že prostě jako, nevím, třeba přidělávám stůl, já nevím, nebo něco, prostě chápeš, víš co. A zároveň bych tam řekl jako tu informaci, že prostě, jak budou vycházet videa a tak dále a všechno k tomu, jak se věci mají, abyste byli v obraze, protože málo kdo kouká na Mafii, málo kdo se dostane až sem. A proto bych právě natočil nějaký vlog, kde bych to řekl tak nějak jako všechno pohromadě, aby... Abyste to tak nějak věděli všichni a nejenom ty, co se dívají na Mafii, prostě no. Takže asi tak, no. Hele, my už jsme tady u něj, u toho Lojzika. Co je, co se sakra děje? Proč nejedeš? Já nevím, prostě to nejede. Ježišmarja, vždyť ho skoro máme! Do prdele. Aha, třeba je dostaneš, dobře no, jenomže tady nejde sprintovat. Kdyby tady šlo aspoň sprintovat, tak bych tam třeba doběh rychlejc, ale... Bávám se... Toho, že... ty kokos. Že dostanu ještě vykropeno. Tak, jeden dole, ale už běží druhej. Ještě musí nakoupit. Dobrý, je po něm. Seru nějaký prohledávání, musím na Morela, ty vole. No a teď mi řekni, kde jsou ty dva Lojzové s tím autem. Už by mohli nějaký přijet, ale ne. Jo, tady jsou. Dělej to, mé nastupci! Seselíme ho! Makej, nesmí nám pláchnout! Vem si můj Thompson a seselte ho se samem! Dobře, já se snažím teda, ale nevím, kde jsem, tamhle jsem. Jsem napravo, takže můžu střílet, můžu kropit po něm. Jej, herko, zatracená! Jo, ono stačí střílet do toho motoru, chápu! O, už to chápu! To je celkem jednoduchý. Hotovson, je dole! A je to finito. Tak tohle bylo jednoduchý. Do hajzlu! Do prdele. Kurva. Wow. Jo, dost dobrý. Proboha, jak jste to auto spravili? Mě se neptej, to sám. Proč nejsi mechanik, Same? Je to na něj moc špinavá práce. Tady u té mise, pokud se nepletu, tak jsou tři různý konce.
Nebo dva, určitě jsou dva, a nejsem si jistý, jsou dva nebo tři. Jeden konec je ten, který jste právě viděli, druhý konec je takovej, že ho vlastně schodíme z mostu. A ten třetí je, že ho vykropíme v autě, ale tím si fakt nejsem jistý, jestli si to s něčím nepletu. Když tak mě opravte v komentářích, dámy a pánové. No a my teďka, můžeme jet za Lukasem, tak to vidím asi následovně, že bychom mohli jet se podívat teda za Lukasem, ale oni tyhle ty dva šašci budou chtít nejspíše vyhodit, ale řekni mi, kudy se mám dostat ven nejdřív. Je to tady budu půl hodiny objíždět, než najdu tu správnou cestu, hele, tak já to zkusím tady po chodníku vzít. Tohle správná cesta normálně, mu sám nevěřím. Já když jsem viděl tenhle plot, tak jsem tomu nevěřil, že tudy projedu. Já mám také pocit, že ale musím vyhodit Paulího se samem u Salieriho baru, ale ne, já to udělám následovně, já nejdřív zajedu vyhodit toho Paulího a sama do toho Salieriho baru, abych nemusel jezdit dvakrát k Lukasovi. Byť třeba pojedu dvakrát do toho Salieriho baru, ale tak to už je asi úplně jedno. Ne, víš co, já je radši odvezu do toho Salieriho baru, aby s tím nebyl nějaký problém. Protože víš co, vyvarování se problémů je na prvním místě. Je, hele, policajti. Ahoj, kluci. Teď se mi to tak nějak šíleně kouslo a tohle byl takzvaně velkolepý drift v mafii. Ne, oni mě určitě zase začnou ramovat. No jasně, už je to tady. Vezmeme to přes Chinatown, tady rovně, do malý Itálie. A uvidíme, jestli se jim ztratíme. Ale zatím to moc nevypadá. Hej, tak ale co to je? Proč se mě držejí ty vole jak klíště, ty vole? Ahoj. Ahoj, uhni. Teď na tebe fakt nemám čas. Je, ten no jasně, že jede sem. Přesně jsem věděl, že narvu do té lampy. Po dvou kolech, pohoda. Proč ne? Kámo, to auto vůbec nejede. Hej, to auto je slisovaný úplně nejvíc, ty vole. Akorát mě jako úplně irituje, že ten Sam má nějak málo životů. Myslím si, že 8 HPček je sakra málo. Hej, oni to tam poslali sami do sebe, to jsou kreténi. Tak rychle, a rychle musím vystoupit, když vystoupím rychle, tak je to pohoda, protože si mě nevšimnou. Musím zahodit zbraň teda, a k Lukasovi si vezmu třeba, ne hovno, nechci tohle, já si vezmu toho speedstra. Ten speedster je nejrychlejší auto, co mám aktuálně, tak to by byla chyba si ho nevzít. Kde jsou ty policajti, já se najdu podívat tady. Ještě ho přejedu, blbce. Vezmu to tady zkrátku, doufám, že mě netrefí tramvaj, ne dobrý, netrefila mě. Já jsem si myslel, že tohle auto je nejrychlejší, co mám a očividně tamto, s kterým jsem jel do teďka, tak je nejrychlejší, nebo ne? Že jdou možná skoro stejně. Tohle jede malinko rychlejc. No, tak tohle jede rychlejc. A tak k noči kasa u Lukasa, už jsme tady, už jsme přijeli, dámy a pánové, vezmeme to tady driftem. Jo, a namrdám auto, super, a staknu se tady, super. To byl dobrý drift, úplně super. Nejlepší drift, co jsem mohl zandat, takhle se tam rozmrdat, ještě se tam zaseknout, tyvo, super. A ta hra mi to dává jasně najevo, že jsem se tam zaseknul, protože se seká taky, ty vole, musí ty auta tak driftovat. Sakra, už se těším na Mafii 2, ty vole. Ty vole, já se tam nedostanu do té garáže. Joj, limuzínka, tak pojď, to si nechám líbit. A kde je ten Lukas, jo, tady sedí jak hromádka neštěstí.
Tak pojď sem, Lukasi, co tady pro mě máš? Zdar, Tome. Ahoj. Tak co, máš pro mě dneska něco? No, dnes je to malinko ostřejší. A co pak? Ale chlapci mě tady nechali auto, ve kterým se nějakou tu chvilku honili s Poldama. A docela bych potřeboval, aby odsud co nejrychleji zmizelo. A proč jste se ho nezbavili sami? Ale dohodil jsem jim fušku, měla to být tutovka, ale nějak to nevyšlo. Byli malinko naštvaný, tak mi to tady nechali. Co za to? Modernej německý sporťák. No, to za trochu rizika stojí. Jdu do toho. Co mám udělat? Zní to jednoduše. Odvez tohle auto na útesy za městem a schoď ho do moře. Pohoda. Jenže když tě uvidějí Poldové, seš v průseru. Musíš je setřást. Okej. Tak dáme pánové, a tady v té misi pro vás mám jeden skrytý dialog, o kterém nejsem si jistý, jestli úplně všichni víte. Každopádně, nechte se překvapit, co se stane, ale já vám určitě naznačím, co mám v plánu, nebo řeknu minimálně, co mám v plánu. Teď vezeme to auto od toho Lukase tam dolů k tomu majáku a hodíme ho tam do moře, pokud se nepletu, že ano, je to správně. No, akorát, že zpátky si neukradnu auto, ale půjdu pěšky. Jo, já vím, asi se vám to zdá být otravný, tyto pěšky. Taky už mám vymyšlený, jak to udělat. Aby to bylo rychlejší, aby to netrvalo půl hodiny, jo. Ale každopádně tohle vám stojí za to, protože kdo tohle neznáte, tak... Jej. Tak určitě pochopíte, že to jako stojí za to jít to pěšky, kurva, policajti, zasraný. No tak pojď. Co? Co mi příště neprojde? Co? Co to zahlásil? Co to zamlel ten policajt, ty vole? Teď jsem se to úplně mimo. Vůbec nechápu, co se stalo. A proč po mně jako dál nejdou? To jako víc už je nezajímám, nebo... Haló? No asi jo. Nějaký divný tohle. Nevadí, ale tak aspoň se nám půjde líp. Ale tohle bude rychlejší. No a přesně tady v těch místech musíme schodit to auto dolů do toho moře. A když mám úplně jedno, v jakým to auto je stavu, takže ho ještě trošku dodělám a pak ho tam schodím. Jo, tady vím, že v této misi se musí zařadit neutrál, jináč to tam mám takový pocit nespadne. Byl by to trošičku fejlíček, ale to ničemu nevadí, já to auto tady takhle zaparkuju, dám tam takhle neutrál a jediný co to, tak vystoupím. A doufám, že tam to auto spadne. Ale jede. Jehle, policajti jedou taky. Moc krásné auto. Auto není. Auto spadlo. No a dámy a pánové, teď, když půjdete odsaď pěšky, přímo k Lukasovi, jo, takhle tudy, manc. Tak, aktuálně jsme u Lukase a ty dámy a pánové, sledujte, co se stane, jo? Poslouchejte Lukase. Zapomněl jsi mi zařídit odvoz.
A vidíš, to mě nějak nenapadlo. Řeknu ti, že je to sem docela dálka. Pěšky. Máš teď ale mnohem svalnatější nohy. Je vidět, že na sobě pracuješ. No dobře. Kde je ta slíbená německá nádhera? Ten chlápek si tady pro něj před chvilkou byl a odjel. Ale říkal, že si zajde na večeři do Royce Grillu. Je to v downtownu, kousek od Pepeho restaurace. Když si pospíšíš, ještě tam to auto najdeš. Co se to děje? Snad nechceš dneska okrást zákazníka. Tohle je výjimka. Dluží mi spoustu peněz. Když mi platí, platí za předminulou zakázku. Přitom ale dělá buchy, jaký není Nobel pán. Tímhle mi tak hleda splatí dluh a já ho splatím tobě. Ale teď už radši jeď. Dobře, díky. Okrádání vlastních zákazníků. Jo, takže my to teďka máme relativně kousek. A pokud mě jakože paměť slouží dobře, tak to auto by mělo být jakože u toho McDonaldu. Nebo McDonald, tím myslím jakože znamodovaný mafie McDonald. Ty, co jste koukali na tu namodovanou mafii, tak určitě víte. Ty vole. Každopádně, jak jsem říkal, už jsem koukal ještě na jeden mod. Jmenuje se to Rise and Fall. A jako mě osobně se ten mod hodně líbí a zamlouvá a přemýšlel jsem, že bychom ten mod mohli zahrát, dámy a pánové, ale až dohrajeme tuhle mafii, tak pak mám ještě jedno takový překvápko, tak až se dotočí překvápko, tak pak bych zandal ten Rise and Fall mod. Jaj, hele, Bengosák už běží. Hej, proč je takovej naspeedovaný? On je nějaký rychlej. Pomoc. On mě má? Normálně on mě... No tak to ne, tohle z toho. Mám u sebe třeba upilovanou brokovnici nebo něco, abych ho sejmul. Mám u sebe upilku. Mám ji dokonce nabitou. Hele, sleduj. Do prdele, tak to jsem posral. Aha, tak už jedou, nevadí, nevadí. Stačí, aby vystoupil. Jakmile vystoupí a půjde se, tak pak ji nakoupí. Kde je ten druhej? Pojď, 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 pojď. Hotovo, vybaveno. A jedem, máme konečně naší limuzínu německou. Která mi přijde, že fičí asi stejně jako ten speedster, ale to už je věc vedlejší. Nevadí, a my se pomalu, ale jistě už blížíme ke konci, dámy a pánové, kolik nás už čeká misí? Teď už jich nemůže být hodně. Já si teď opravdu nejsem vůbec jistý, kolik misí a jaký mise v mafii ještě další budou. Protože jedinou, kterou si pamatuju, tak je... vlastně... ne. Moment, vím, že bude... tam. Smrt umění bude banka a budou doutníky, to vím, že nás jako čeká, ale co tam bude víc, už jako vůbec netuším. Protože říkám, jako já když jsem tu mafii hrál jako za kamerou, mimo kameru, tak sice jsem hrál pár misí, ale jediný, kam jsem došel, tak byl Bastard se štěstím. A ani jsem ho nedodělal celýho vlastně, akorát jsem tam vykropil ten přístav a odjel jsem odtamtáť, ani za Luka jsem sem nešel a to byla jediná mise, co jsem zandal. Takže pak nevím, co už je. Takže to vy jste zabil Morella. To musel být pocit, co? Slavili jsme. Salieri byl samozřejmě nadšený. Ovládli jsme skoro celé město. Zdálo se dokonce, že konec krve prolitím. Vážně jsem si připadal jako král. Jenže to trvalo jenom chvíli a pak mi došla strašně trapná věc. Když jsem mohl já, taková nula, zabít nejmocnějšího chlápka ve městě, k čemu mu pak byla ta jeho moc? Kdyby mocnej nebyl, asi by žil ještě teď. Došlo mi, že člověk může být mocnej a silný, jak chce, ale vždycky se najde někdo mocnější a silnější, kdo mu dřív nebo pozdějic zatne tipec. A k čemu vás tahle úžasná myšlenka teda dovedla? K tomu, že tahle nenasytnost je na hovno.
Když nemáte žádný prachy, říkáte si, že by vám bohatě stačilo mít pár doláčů měsíčně. Když je dostanete, řeknete si, že pořádný auto by taky nebyla špatná věc. A pak jste najednou starosta a přemýšlíte, jak se stát prezidentem, a jako prezident se nejvíc zajímáte o to, jak porazit Německo ve zbrojení. Jenže člověk by se musel stát bohem, aby to zadosti učinění bylo kompletní, a to bohu dík nejde. Celá tahle strategie šplhat ostatní po zádech nahoru má navíc jednu zásadní slabinu. Celou cestu si totiž musíte dávat bacha na to, aby náhodou někdo nevylez po těch vašich fejš než vy. No a tak mě napadlo, jestli by nestálo za to změnit malinko svoje životní priority. To zní skoro jako příběh z Bible. Opravdu děsná sranda. Víte, co mě ale nakonec dostalo? Tohle. Kdo to je? To je z roku 1920. Ten starší pán, to je Don Pepone. Ty dva mladší, to jsou Salieri a Morello. Tahle fotka mě přesvědčila o tom, že takovýhle život je zhoubný. Morello byl Salieriho přítel a oba dělali velitele Peponeho regimentum. Ve 20. letech ale nechali Dona Pepone zavraždit kvůli nějakému kšeftu. Jinak si toho chlapíka Salieri dodnes váží a měl ho asi docela rád. Pak si rozdělili město a začali každý vládnout. A potom spolu začali soupeřit na život a na smrt. A já jsem byl Salieriho smrtící nástroj, jak zabít nejlepšího přítele a nedívat se mu přitom do očí. Došlo mi, že všechny ty lidi, se kterými jsem byl tak rád, všichni moji přátelé jsou taky takoví. Že se mi může stát přesně to samý, že se prostě jednou otočím na Paulího a uvidím ústí jeho pistole. Že si zkrátka nemůžu být ničím jistý. Jednou nahoře, jednou dole. A když dole, tak úplně na dně. Smrtelný riziko jste ale přece podstupoval každý den. Bejt pistolníkem u mafie není procházka růžovým sadem. Jak vás tak poslouchám? Víte, je rozdíl, když jste v akci, když máte v krvi spoustu adrenalinu a bojujete o život s nepřítelem, který prožívá to sami. Jste dva vojáci, který předem věděli, do čeho jdou, a záleží jenom na vašich schopnostech, kdo přežije. Je to stejný jak ve válce. Ale pocit, když nemůžete věřit ani svýmu nejlepšímu příteli, je strašný. Jste sám a smrt může přijít odkudkoliv. Když v noci nemůžete usnout a přemýšlíte, jestli ten vtípek, co vám řekl nejlepší kámoš, byl jenom vtípek, nebo jestli se máte připravit na popravu. Člověk prostě potřebuje někoho, komu může věřit. No a to by bylo z tohohle dílu všechno, dámy a pánové. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, hoďte tam like, popřípadě komentář, co si myslíte o tom modu Rise and Fall. No a já se na vás budu těšit u dalšího videa, takže zatím zdarec.